Ahoj všichni. Ahoj, OK. Já jsem unavená. A poslední týden byl busy week. Měli jsem hodně práce. A protože byl Veliká noce a comments will appear. Okay. Byl Veliká noce a měli jsme tady u nás pro večeři Passover Pesach Seder. Měli jsme 25 lidí a 11 lidí spala tady pro 3 noci. Byli tady 4 dny a spali 3 noci tady. Tak byl víkend. Okay, tak. A taky můj tata is moving. Můj tata bude bydlí jiný, někde jiný, zítra. Tak. Moje rodina šli doma na pondělí a úterý byla jsem doma a můj tata packed up everything. Já nevím, jak se řekni, ale můj tata nebude bydlí tam, ale bydlí někdy jiný. Někde jiný. Tak měli jsem hodně práci. S tím si jako jenom dělala jsem pro poslední týden. Bylo vážit a mít nádobí a pít víno. Jenom dělala jsem. Ale dneska pomluvit o českým jídlu, které nenavidím. Tak, mám list. Lístek, český jídlo, které nenavidím. OK. První je utopence. Utopence je chlk. Já nemám ráda, nemí chutná vepřové je nechutná moc. Budu jíst, když někdo chce, že jíst, budu, ale nemám ráda moc. Utopence. Druhé je koprovka, protože nemám ráda mléko. Koprovka, jenom mléko a dill. Nemám ráda. Omlouvám se, můj fon. Takový držková polévka. Nemám ráda držková polévka. Pubek uvnitř. Je gross. A taky měli játrový polévka a náš svatka. Já nejela jsem
Jo? Nejeli jsem jenom liquid, jenom the juice, jenom juice z plavka. Proto já nemám ráda játový játr a nemám ráda taky játra a taky srdce, hovězí srdce a kůže srdce a játra. Nemám ráda. co ještě? Tatarák. Můj manžel miluje tatarák a bíftek, tatarský bíftek a taky losos. Manžel miluje, ale já nemám ráda. A máme dobrý kamarádi, když jdeme u váš a náš. Jdeme do jejich doma a skoro každý čas dělali bíftek, tatarský bíftek pro Martin, protože Martin miluje a žena řekni mi a Danča poslouchej, vidíš, Danča ví, Danča píše mě, bude tam tatarský bíftek, ale pro mě Danča dělala něco jiný pro mě, protože ví, že nemám ráda. Ahoj, Dančo. Kapr na vanoční, jo? Vanoční kapr, vanoce. Český lidi jíst kapr, ale já ne. Dělala jsem losos a broccoli, I don't know how to say broccoli. Já nevím, jak se řekne broccoli. Já jím broccoli, brlacice a taky jím losos, protože nemám ráda kapr a taky nemám ráda bramborový salát. Bramborový salát tak hodně majonéza, já nemám ráda. Tak, protože nemám ráda bramborový salát, já nemám ráda typický chlebičky. Nemám ráda chlebičky. A taky nemám ráda paštika na chleb. Paštika vypadá jako jídlo pro kočka. Já myslím, že paštika je jídlo pro kočka, ale český lidi jí jídlo pro kočka. Já nevím proč. taky co ještě? Kysané zelí. Mám miluju zelí, ale kysané zelí já nemám ráda. Já mám ráda čerstvý a taky může vážit zelí, ale není dlouho, jenom krátký vážit a trochu cukr a trochu oset. Oset. Taky španělské ptáčky. Španělské ptáčky není ptáčky, není drůbež, jenom vepřové, jo? Já nemám ráda moc vepřové a taky vepřové, když něco jiný
jej uvnitř, ne, není dobrý. Tak jenom toto, že nemám ráda, já myslím, že mám ráda hodné jídlo a já myslím, že týden 3 byl o českým jídlu, který mám ráda. A myslím, že týden 3 chceš vidět. Dneska je krátké video, protože poslední týden, minulý týden, poslední týden, já nevím proč, já nevím which one, co poslední nebo minulý, ale byl hodně práci. A já nemám čas připravovat dneska. A dneska ráno měla jsem český lekce. Byl dva hodin a 15 minut. Tak. Tak. Nemám moc to talk about o čem mluvit. OK. Tak. Děkuju na diváce a tak příští týden a doufám, že ty měla jsi dobrý Velikonoce. Tak, čau!